Statí Jiřího Vajala o kultuře, recenze knih a přehledové články o sovětské literatuře představují materiál, o němž je složité říci něco sjednocujícího. Desítky textů z let 1920 až 1959 vznikaly ze zájmu o umění sovětského Ruska, pro obživu, v rámci úvazku časopiseckého redaktora nebo jako výstup z badatelské činnosti při zaměstnání ve Státním židovském muzeu. Kontinuitu autorova novinářského působení narušily s různou intenzitou během 40 let tři okolnosti. Pobyt v Moskvě od léta roku 1933 do konce roku 1934, nacistická okupace Čech a Moravy a komunistické Československo od roku 1949. Všechny ty tři okolnosti znamenají zároveň značné cezury v tom, jak plynula Vajalova novinářská činnost. V Moskvě byl Vajal zaměstnán v české sekci nakladatelského družstva zahraničních dělníků v Sovětském svazu, kde lektoroval překlady marxistických spisů a současně se připravoval na tajnou misi kurýra komunistické internacionály, kterou absolvoval v létě v roce 1934. V periodikách vycházejících v Praze publikoval v té době sporadicky a nesoustavně, což vynikne z časového odstupu a ve srovnání s produkcí následujícího roku 1935, jejž Vajal prakticky celý strávil ve vyhnanství ve Střední Asii. Během něho však celkem pravidelně přispíval do tvorby rozsáhlými reportážemi i podrobnými statěmi o sovětské literatuře. Po německém obsazení Československa a vyhlášení tzv. Protektorátu Čechy a Morava byl Vajal nucen žít v čím dál zužujícím se prostoru, jejíž nacistická zpráva určovala pro Židy, co by občany druhé kategorie. Autorova novinářská a recenzní činnost přitom ustala nejen ze zjevných důvodů perzekučních, respektive perzekujících, ale také proto, že se ve Vajalových dispozicích stále intenzivněji prosazoval talent umělecký. Po dvou prózách napsaných v letech plus minus 36 až 38 a odehrávajících se v Sovětském svazu vznikl v prvních letech okupace román o starozákonním prorokovi a začaly se též rodit první povídky. Tři z nich Vajal uveřejnil ještě v letech 39 až 40 pod pseudonymem v Literárních novinách, se kterými průběžně spolupracoval. Třetí přerušení bylo současně faktickou tečkou za Vajalovým novinářským a recenzním působením. Jakkoliv byl autor čím dál víc poután psaním vlastních próz a příspěvky do novin a časopisů ho v bezprostředně poválečných letech od jeho nejvlastnější vášně spíše odváděly, je zřejmé, že sám od sebe by publicistické angažmá neopustil tak abruptně, jak se to stalo v roce 1949. Fakt, že od poloviny let 50. Vajal občas v cenzurovaném prostředí komunistického Československa publikoval, nemění nic na tom, že své zájmy a postoje už v tisku nemohl prosazovat srovnatelnou měrou jako před rokem 1938. Ke knižně pořádané vlastní publicistice autor nikdy nepřikročil. Dvě brožury z roku 1924 sice sestávaly z přednášek, respektive statí, z nichž některé vyšly během roku 1923 v novinách či časopisech, ale v obou případech šlo o komponované knižní publikace k vytčenému tématu, tedy kulturní práce sovětského Ruska a ruská revoluční literatura. O tom, proč Vajal ze svých článků a recenzí nikdy žádnou knihu nesestavil, lze tedy jen spekulovat. Nejspíše se nabízejí dvě okolnosti. Jednak k tomu v podstatě od konce 30. let nebyl vydavatelsky v podstatě nikdy vhodný čas a současně nemusel Vajal své vlastní psaní pro noviny pokládat za tak podstatné, že by je chtěl šířit v knižně. Jako novinář a literární kritik se Vajal přibližně do let 36-37 zabýval takřka výhradně tématy sovětského živlu. Samozřejmě bylo tam
určité penzum prací o domácí scéně, ale to je, řekl bych, v tom množství v této etapě celkem zanedbatelné. Následující přehled jeho přístupu k problematice je pochopitelně zjednodušující. Jednotlivé perspektivy, o kterých budu mluvit, se prolínají, ale ve vytčených obdobích představují, myslím, vždy převažující hledisko. O psaní ve 20. letech lze takto říci, že ze všeho nejvíce je výkonem zpravodaje. O sovětské kultuře referuje Weil vesměs na základě přímého kontaktu během dvou svých cest do Sovětského svazu a pobytů tam a četby různorodých literárních periodik. Vybírá z nich zprávy o připravovaných titulech, o ohlasu aktuálně vydávaných děl, o směřování uměleckých i literárně vědných uskupení. Při charakteristice uměleckého díla, a to v žánru mini recenze až po rozsáhlejší pojednání, můžeme uznamenat, respektive vidíme, že Weil registruje nad literaturou projevy stylu, výstavby, experimentu. Umělecké dílo je pro něho především nějaký tvar. Zpravodajská perspektiva se na přelomu 20. a 30. let mění na hledisko reproduktora. Zprávy o tom, co se v sovětské kultuře děje, nahrazuje postupně nebo pozvolna jen tlumočení postoje, jejž zastává sovětské politické centrum. Povahu uměleckého díla vyznačuje ve Weilových referátech hledisko volby tématu a jeho vhodnost je posuzována už mimo literární souvislosti. Odtud také titul příspěvku o té chemické válce z roku 1932. Několik citátů. V popředí celého románu není individuální drama jednotlivcovo, nýbrž nafta. Jiný citát. Spisovatelské brigády, nad nimiž ohrnuje nost západoevropská literatura, projevily základní vliv na díla spisovatelů profesionálů. Jen těmto brigádám máme děkovati za Leonovovu reportáž Sarančuky, líčící boj se sarančaty v turkestánských stepích. A ještě jeden příklad. Z historických románů zaslouží pozornosti román mladého spisovatele Piotra Pavlenka Barikády. Je to román o pařížské komuně na základě nových materiálů a leninské definice úlohy komuny. To všechno byly citáty z let 31 až 33. V době po návratu ze země pětiletek, kdy je Weilova novinová publikační aktivita nejčetnější, tedy v letech 36-37, publikuje každý týden nějaký text, je role reproduktora nebo reprodukujícího postupně nahrazována optikou zaskočeného diváka. Vnějštně to souvisí jistě s tím, že Weilovo psaní podrobilo komunistické ústředí rozsáhlé kritice. Útok na Weila byl součástí kampaně, kterou vedla komunistická strana po svém 7. sjezdu v dubnu v roce 36 proti autorům, které si z nejrůznějších důvodů vybrala jako příklady údajných odchylek nebo úchylek od závazné ideologické linie. Weil byl obviněn z toho, autorem toho článku byl pravděpodobně Ladislav Novomeský, ale úplnou jistotu nemáme a přál bych si, abychom ji měli někdy v budoucnu, ale je to nevím, moc naději bych si nedělal. Tak Weil byl obviněn, že ve svém článku líčícím boj sovětských spisovatelských struktur proti formalismu a naturalismu na začátku roku 36 v Moskvě, v Minsku a na jiných sjezdech popisované jevy neúměrně zveličuje, že posuzuje sovětskou literaturu podle, jak zněl citát, nejšpatnějších děl, která i ve vlastní zemi jsou kritiky s veškerou rozhodností odmítána, konec citátu, a že diskusi o formalismu a naturalismu, tak jak probíhala v sovětském prostředí, zkresluje.
Divák Weil není, myslím, jen zaskočen. Je to divák, jenž je přistižen při nežádoucím vnímání spatřených skutečností. Vůbec přitom není naladěn polemicky. Je věrojatně zaujat děním na sovětské literární scéně poloviny 30. let. V únoru roku 36 píše: je třeba říci, že dnešní soudobá literatura přes značnou uměleckou výši, přes průbojnost, novou tematiku a milionovou základnu čtenářů neodpovídá plně úkolům, které před ní vytyčuje skutečnost. O pár týdnů později. Socialistický realism, jak se jeví v dílech, byť i nejlepších sovětských spisovatelů, jako je například Šolochov, přece jen pokulhává za velikou skutečností socialistické společnosti a za velikým zvýšením kulturní úrovně v Sovětském svazu. A třetí, z dubna roku 36, nebývalému obrovskému růstu neodpovídá dnešní stav sovětské literatury, jež zajisté dosáhla úspěchů, ale která dosud nedovede vyjádřit umělecky adekvátně velikou socialistickou skutečnost Sovětského svazu a nemůže uspokojit i vysoké kulturní požadavky dnešního sovětského čtenáře. Období bezprostředně po druhé světové válce vyznačovala zejména spolupráce s týdeníkem EF Buriana Kulturní politika. Weil zde publikoval od října 45 do jara 47 téměř v každém čísle, a to v zásadě dva druhy textů. Jednak krátké úvahy na časová společenská témata. Jedním z nich bylo i jméno France Kafky, mimochodem, když jsme o něm před chvílí mluvili. A jednak recenze soudobé knižní produkce, v níž převažovala svědecká literatura o válečné katastrofě. A byla to produkce nejenom psaná v češtině, ale i ve francouzštině, angličtině nebo němčině. Jak úvahy, tak recenze spojovala perspektiva už ne tedy zpravodaje, už ne úžaslého diváka, ale toho, který bojuje se zbytky fašismu u nás. Přičemž to zbytky fašismu u nás byla formulace, která se nejen v jeho textech v letech 45, 47, 47 pochopitelně vrací. Pozice bojovníka byla obecně žádaná a vděčná, ale Weil se v ní dopouštěl řady chybných úkonů, které můžeme pozorovat i v těch předchozích etapách, ale nikdy to, myslím, nebylo tak frapantní jako v druhé polovině 40. let. Jejich příčiny můžeme hledat někde mezi nedostatkem informací, bolestnou osobní zkušeností, předsudky a ideologií, jež je jediným parametrem, který všechny autorovy perspektivy od roku 20 nějak spojuje. Vybral jsem si tři příklady. Ve stati z října roku 45 Tygří tlama a zbytky fašismu se Weil vymezuje proti sloupku ve Svobodném slově. V němž Jaroslav Žák údajně vystavil generální pardon všem občanům protektorátu, ať už se vůči nacistickým okupantům chovali jakoliv. Weil ve své replice naopak zdůraznil potřebu úplného vymýcení fašistické ideologie a jí připravila půdu podle něj zejména česká periodika druhé republiky tím, že pranýřovala levicové spisovatele. Ten jeho text Tygří tlama a zbytky fašismu je krátký, ale přesto v něm Weil dokázal evokovat tři vnějšně samozřejmě související, ale vzhledem k meritu věci velmi volně spojené jevy. Na začátku totiž stála anketa kulturní politiky, tedy časopisu, k jehož úzkému okruhu, tedy k jehož okruhu redakčních spolupracovníků patřil Weil nejúžeji. Byla to anketa o protektorátním filmovém průmyslu. A účelem té ankety nebylo zjistit různé názory, nýbrž filmaře, zejména herce, obvinit z kolaborace. Ta anketa se jmenovala Řekněte nám proč. Jaroslav Žák ve Svobodném slově
Anketu odmítl s tím, že odepřít výkon povolání a profesi hereckou stavěl naroveň zaměstnání četnickému nebo železničářskému. Že tedy odepřít výkon povolání by znamenalo nechat se od okupantů zabít. Na to právě reagoval Weil tou statí o tygří tlamě a vykreslil v ní Žákův sloupek vlastně za pomocí argumentů, které nesouhlasily s tím nebo nekorelovaly s tím, co Žák napsal, ale zkreslil i charakteristiku obnovy, respektive národní obnovy. Když pak Žák v duplice Weilův celkem zmatečný text rozebral polemikou s názvem Duch Goebbelsův pohostinsky vystupuje v kulturní politice, ani Weil, ani nikdo jiný z kulturní politiky na to už nekomentoval, což bylo překvapivé a současně výmluvné, protože dravý týdeník v té době reagoval úplně na všechno a chytal se i těch sebemenších podnětů, zvlášť tedy toho, který byl jmenován přímo v titulu. Druhý příklad. Střet se Svobodným slovem a s Jaroslavem Žákem o princip toho, co se dělo ve filmovém průmyslu za protektorátu, se odehrával v době, kdy probíhalo první soudní řízení proti Vlastu Burianovi. Burian byl obviněn, citát, z nadměrného společenského styku s Němci a z osobní účasti v propagandistických rozhlasových skečích. Toto soudní řízení bylo v době, kdy zuřila ta polemika mezi Weilem a Žákem, po vyhodnocení všech udání, svědectví, faktů a stanovisek, včetně prohlášení Jana Masaryka, který se vyslovoval pro zrušení Burianova stíhání, tak tedy toto řízení bylo jako bezpředmětné zastaveno a Burian byl osvobozen. Komunistický tisk však Burianovi údajnou kolaboraci s nacistickými okupanty nadále předhazoval a herec byl z podnětu státní bezpečnosti o půl roku později, na jaře roku 1946, obviněn znovu. Soud proběhl v červenci a Burian byl ve všech bodech obžaloby jednomyslně osvobozen. Jiří Weil na to týden po vynesení osvobozujícího rozsudku reagoval v kulturní politice úvodníkem s incipitem Vlasta Burian byl očištěn, který byl doprovozen, respektive který byl očištěn vedle velmi výmluvné karikatury o Vlastu Burianovi, která insinuovala nadále tu kolaboraci s nacisty. Weil ve svém sloupku rozdělil divadelní a filmové obecenstvo na jedné straně agrárně fašistické a na druhé straně pokrokové. A o tom druhém, tedy pokrokovém, prohlásil, že Burianovi rozhodně žádné hříchy nezapomene, ať už byl dvakrát osvobozen nebo ne. Závěr Weilovy stati se de facto stal počátkem kampaně proti dalšímu hercovu divadelnímu, kabaretnímu nebo filmovému angažmá a Buriana existenčně, profesně a můžeme říct i zdravotně zničil. Weil napsal, v jakých hrách bude nyní Vlasta Burian vystupovat po osvobozujícím rozsudku, nevíme také. Bylo by hrozně zajímavé to dál komentovat, ale nechci se odstnout v pozici napomínaného Xaviera a ty příklady si ušetřím. Weil samozřejmě nebyl součástí nějakého spiknutí a jeho sloupek byl projevem pisatele, kterému šlo jako Židovi v protektorátu o život. V únoru v roce 1945 nenastoupil do přikázaného transportu, zbývající měsíce do konce války se skrýval, to víme. Jeho resentiment vůči katolicismu sympatizujícímu periodiku během druhé republiky, to byl ten případ s obnovou, nebo vůči všeobecně populárnímu nekomunistickému umělci je z lidského hlediska pochopitelný. Současně je ale zjevné, že v dotýkaných článcích nebral ohledy na publikovaná fakta a svědectví a pojednávaná témata hrubě zkresloval. Třetí příklad. Na podzim v roce 1946 absolvoval Weil ozdravnou cestu po Švýcarsku.
Putování ho inspirovalo k sérii reportáží a k několika prózám. V nich se dvakrát mihne německý filozof Karl Jaspers, jeden z řečníků na ženevském mezinárodním intelektuálním setkání, jehož se Weil jako posluchač v rámci československé delegace zúčastnil. Jaspers se mimo jiné v takové velkoryse koncipované přednášce o duchu Evropy vyslovil polemicky vůči filozofickému marxismu a Weil na to v reakci napsal do Kulturní politiky, že Jaspers po celou dobu přednášel v hitlerovském Německu. Ve skutečnosti čelil Jaspers po nástupu Hitlera k moci čím dál většímu tlaku, jeho manželka byla židovka. V určitém smyslu žili v Německu život nepodobný tomu, jaký musel snášet Weil v protektorátu. Gertrud Jaspersová se v období zvýšených ohrožení skrývala u známých. Jaspers měl údajně permanentně připravenou dávku ciankály pro případ nečekaného příchodu gestapa. Oba byli určeni do transportu, myslím, na polovinu května roku 1945, ale Heidelberg byl osvobozen o několik týdnů později a Jaspers byl instalován do čela intelektuálů, učenců, kteří začali připravovat projekt Svobodné univerzity v Německu. O několik týdnů později o Jaspersově otázce viny, a tak se jmenuje i Weilův článek, tak o té nástupní přednášce ze semestru let 45-46 v Heidelbergu, která vyšla také tiskem, Weil soudí, že filozof existencialismu, a toto sousloví vyslovuje se stejným odporem jako rudé právo v recenzi třetího čísla Chalupeckého listu. Ta recenze zněla nicotná filozofie o ničem. Tak tedy filozof existencialismu hájí Německo. Odsudek Jaspersovy přednášky se u Weila neopírá o rozbor textu, nýbrž vychází z vyhroceného hlediska nacionálního, Jaspers je Němec a válku vyvolali Němci, a ideologického. Nevěrohodnost filozofického existencialismu má být zjevná jakoby sama sebou. A současně je to moment nebo doba, přelom roku 46-47, kdy Weil píše první, druhé, třetí verze Života s hvězdou a Mendelssohna a o jejich souvislosti s tímto filozofickým směrem tady padla řeč, stejně jako o něm padaly výroky už vlastně v době vydání Života s hvězdou. Uvedené příklady nemají Weila difamovat, ale ukázat, jak v letech 45, 48 nebo 9 svou pozici bojovníka proti zbytkům fašismu oslaboval ohledem k ideologii založené na témže principu nenávisti a krutosti. Nad českým vydáním Stalinových projevů o Leninovi si v dubnu v roce 46 posteskne. Bylo by si přáti, aby překladatel zhodnotil i jejich cenu uměleckou, básničtějším překladem, aby tím více vynikla jejich údernost. 30. výročí vzniku Československé republiky napíše: bez říjnové revoluce by nebylo naší samostatnosti, protože nikoli Wilson, nikoli kapitalisté, kteří vedli imperialistickou válku, ale ruská revoluce vytýčila heslo sebeurčení národů. Poslední citát. Ze zkušenosti takzvaného kulturního patrona v Dubé říká v prosinci v roce 1948. To, co nejvíce škodí kulturní práci, je povýšenecký postoj nebo druhá krajnost, zbytečný, ničím neoprávněný optimismus. Je nutno vycházet z reálné touhy lidu po kultuře. Tato reálná touha tady je, nabývá různých forem, jež nutno leckde usměrnit. Ale v celku je nutno držet se hranic živelného lidového hnutí a napomáhat jako rovný rovnému. Není třeba se bát o kulturu, věříme-li v tvůrčí iniciativu lidu. Konec citátu. Nelze rozhodnout, do jaké míry šlo z Weilovy strany už o takzvané ochranné zbarvení nebo o ničím nezakalený osobní postoj. Ale jakoby si tím pro posledních 10 let svého života a vůbec život svého beletristického díla napsal svůj vlastní
ironický epitaf. Děkuji za pozornost.